No tak je tu ask. No a proč přichází tak pozdě? Ze dvou důvodů. A tentokrát to není moje lenost, bylo to proto, že jsem si totálně vyřval hlasivky a zněl jsem jako sípající stařena. No tak rád bych vás pozdravil, ale víte co, Algerno neudělej to za mě. Nástar zmrdí, vítám vás u nového videa. Díky LG. Takže ask, vy jste mi dali otázky, já budu odpovídat. Budu odpovídat na všechny? Ne. no vzhledem k tomu, jaký otázky jste položili, tak no, někteří budou rádi, když jim vůbec odpovím. No a každopádně vrněme se na to. Jakuba IDK se ptá, jsou nějaké série, u kterých zbožnějších adaptaci film, seriál, videohra, ale nesnášíš původní materiál. Díky za odpověď, tvoje tvorba je skvělá. Děkuji moc krát a odpověď zní ne. Upřímně, pokud někdo nenávidí původní verzi nějakého díla, proč by v první řadě se díval na jeho adaptaci? Jako jsou tuny děl, která jsou adaptována a jsou lepší než původní materiál, například pan Brstenů. Říkejte si, co chcete, ale já budu preferovat moderní filmy před skoro 100 let starými knihami. The Boys seriál je lepší než komiks. No prostě spoustu věcí je lepších, jakožto adaptace. Existují lepší adaptace, ale nejsou adaptace, které bych měl rád a původní dílo nenáviděl. Dart Pixelus se ptá, pokud je Maxi Pesfík tak silný, jak si vypočítám, myslíš, že by byl schopen porazit Halka nebo jiného superhrdinu? Halka na milion procent ne, Halk dokáže ničit vesmíry a jiného superhrdinu? Spoustu superhrdinů by dokázal bez problémů porazit. Nick Holden. Čau, chtěl bych se zeptat, jak jsi se dostal k těm všem sadistickým komiksům, o kterých děláš videa? Um, to je tak široký pojem. Myslíš Crossed? Myslíš Requiem? Myslíš Invincible? Myslíš Ferals? Hele, jednoduchá odpověď je Avatar Press. Avatar Press je nakladatelství, které dává absolutní volnost svým tvůrcům, tudíž tvůrci tam vymýšlejí zvrácený brutální sračky, dokonce i komiksy, který nemusí být brutální, jako třeba o týpkovi, který je nezničitelný detektiv, jsou extrémně nechutný, brutální, odporný a sadistický. Takže si prostě najdi Avatar Press, klikni na jakýkoliv komiks chceš a máš tam prostě čistý gore porn. Jako třeba God is dead, crossed. Ferals, Dandy Unharmable, tuny, tuny brutální věcí. A dostal jsem se k ním často náhodou, často přes seznamy, co jsem našel na internetu. Dodo se ptá, ke které komiksové postavě by si přirovnal sílu svého ožalého fotra. One Above All. Matyaks, zajímal by mě, jakou posloucháš hudbu? Vím, že je to random, zajímá mě to, máš super to hudbu, mám rád tvoje videa. Děkuji, Matyaksy, toho si také cením. Uh, nejčastěji morčata na útěku, ale problém je ten, že já poslouchám všechno. A když řeknu všechno, mluvím tady, že poslouchám jak dead metal. Tak i německé jodlování. Jo? Poslouchám kvíny. Poslouchám Eltna Johna, poslechnu si Black Sabbathy, poslechnu si Metaliku, poslechnu si klasickou hudbu klidně Vivaldiho a Mozarta. Takže všechno, zároveň nic? Asi tak, no. Ellie Skylor se ptá, je vyloženě nějaká komiksová série, která tě mega bavila, ale pak ti celou jeden jediný komiks? Hm, ceníš tvorbu? Moc krát děkuji. Uh, ne, nebylo. Protože výhoda komiksových sérií mimo Marvel a DC, které jsou vlastně jediné, které mohou mít ten problém, protože že v Marvel a DC máš tisíce komiksů, neustále se tam udržuje status quo, takže si můžeš vlastně vybrat, jaký chceš komiksy, který se ti líbí a ignorovat ty, co se ti nelíbí a ty ti prostě tu postavu neskazí. Lidi jsou furt fanoušci Spidermana, i přesto, že si prošel sračkami jako klonová sága a One More Day. A lidi to v podstatě ignorujou, protože má pod palcem tolik komiksů, že si můžeš prostě jednoduše vybrat ty dobrý. Co se sérií mimo Marvel a DC týče, tak tam se to nestává, protože to většinou má pod palcem jeden jediný tvůr. A ten prostě to většinou neposere, jako třeba v případě Invincibla nebo The Walking Dead od Roberta Kirkmana. Takže ne, nejsou, mohou být jako krátké série, jako třeba když teďka vychází ten sračkojní divný Hulk od Donnyho Kejce, tak poblití. Ale jinak jeden jediný komiks to by asi nedokázal. Pan Mrtkvička se ptá. Čau z opět PC se setkáme. Nicméně, jaký je podle tebe nejbizarnější komiks od Marvel a DC? Od Marvelu. Pff, Marvel Avengers původní číslo 200, kde Carol Danvers má dítě se svým synem, aby se on sám mohl narodit. No a potom různý what ify, jako když se z tetičky May stal Herald Galactuse a od DC prostě si vyber něco z pre-crisis a tam máš sračky jako 400 kilový Flash, Lois Lane, co se promění v černošku sračky. Kdyby jsi s ním vybrat mezi Batmanem či Ironmanem, jako by jsi vybral Ironmana, koukl jsi se na Matrix Resurrections. Nikdy se nepo podívám a nikdo mě k tomu ani nedonutí. Matěj Klička, hrál si někdy sérii Postal a jestli ano, jaký není máš názor, Postal 2 jedna z nejlepších videoher, co jsem hrál, nejzábavnější, absolutně super, doporučuji. Čaji123, 3, jaká je tvoje nejoblíbenější postava z Boys seriálu a jak se ti líbila poslední epizoda třetí série? Poslední epizoda třetí série se mi líbila extrémně moc, nevím, jaký mají lidi problém s tím, mě to vyhovovalo. A nejoblíbenější postava, Homelander. Jak můžete odpovědět kohokoliv jiného než Homelandra? Dominik se ptá, zdravím, který film se superhrdinou se viděl poprvé. Co se superhrdinských filmů týče, tak o mé panictví filmové mě připravil asi Batman od Tima Bartna, ten jsem viděl jako první. Jinak dejte Dominiksovi odběr, dělá Asterix a Oblix videa. Bas Bazilišok. Udělal by si video o SCP Entitě? Ne, neudělal, protože nemám k tomu vizuál a nebaví mě číst dlouhé texty. Viděl jsi Sedmen nebo čítal komiks? Ano, četl jsem komiksy, skoro všechny, jsou to je to absolutně absol boží. A seriál jsem zatím neviděl, asi uvidím, jaký komiksový blablabla. Bla, bla. Artefakt by si chtěl mít do Macrom Creation Wheel. Kostku nebo rukavici nekonečná. I když rukavice nekonečná by v našem re, v naší realitě nefungovala. Takže tu uh, kosmickou krychli z komiksu. Akios se ptá, Akios se ptá, neskusíš udělat video o One Punch Manovi, pak tu říká něco o tom, že to má velkou fanoškolskou základnu a že, že mám boží rozbor superhrdinu, čehož si cením, že se ti to líbí. No a moje odpověď zní, máš pravdu, neskusím udělat video o One Punch Manovi, protože neplánuji v budoucnosti dělat videa o anime, takže sorry not sorry. Jak se jmenuje ten fešák, který používáš jako avatara? Trashman. Lubo se ptá, uh, tu otázku jsme zde měli, jaký oblek uh, nosil bych dlouhý plášť kožený a jméno, máš plánu, trashman, nějaký tier list na nějakou téma, uh, pravděpodobně možná těžko říct, nevím. Ale rozhodně ne na hlavní kanál, to udělíš tak maximálně trashman, trash posting. Daniel Kos, plánuješ nějaké větší projekty na YouTube, jako spolupráce s jinými YouTubery, speciální hosté do videí, nebo něco, co tvou tvorbu dál posune? Hm, ano, plánujeme to. A uh, Speciální hosty jsem ve videích měl, alespoň jednu v kočkoholčičím videu. Darkos se ptá, v jakém fiktivním světě by si chtěl žít? Podmínka obyčejný člověk, Star Trek, Orville, prostě takový ty futuristický světy, kde je svět jedna velká utopie. Levin Treneman McGill se ptá, jednou si na risku řekl, že Avatar The Way of Water je nejzbytečnější pokračování všech dob a já se ptám, proč? Protože Avatar je prostě Průměrný film s extrémně nadprůměrnými efekty, který má takovou sledovanost jenom proto, že v tu dobu jelo to 3D, jak svině. A ani to nepotřebuje pokračování, podle mě. A on říká: Těšil by se, kdyby vznikl Kill Bill 3, nejzbytečnější pokračování všech dob, které právě nikdy nevznikne. Tady je rozdíl. Já nejsem nějaký gigantický fanoušek Jamese Camerona a jeho filmů, Sorry, že jsem vás urazil, jako líbí se mi jeho filmy, ale že bych z nich jako si cákal do gatí, to rozhodně ne. Ovšem jsem extrémně velký fanoušek Tarantina a jsem si jistý, že kdyby udělal Kill Bill, tak ano, je to nejzbytečnější pokračování všech dob, ale zároveň on by to udělal tak, že by to pokračování bylo kurva boží. Kurva, musím to zrychlit, Jirka Kliment, jaká hudba v seriále úvodní zelce je tvá oblíbená? Somebody said! Save me ze Smallville. Jaké jsou top 5 padouchů hrdinu čistě ze série Invincible padouchů. Trak. Emperor, Zechariah, Omnimen je antihrdina a Anisa je antihrdina. Třeba, já nevím, musíme rychle jet dál, co nejrychleji to půjde. Uh, Homelander Homelander.cz, myslíš, že Soldier je kokot? Viděl jsi, jak se chová? Je, to je ultra mega kokot. Je Homelander bisexuál i v seriálu? Kdo ví, uvidíme. 3. Omnimen versus Homelander. Debilní otázka hm, i Spider-Man by spráskal Homelandra. Kterému fotbalovému klubu fandíš? Netuším, Si dobrý YouTube, pokračuj v tom, co děláš. Moc krát děkuji. Král Panda, jaký komiks by to pro někoho, kdo chce začít s stormem trošku zpomalíme. Já upřímně nemám sem menší ponětí, protože já jsem začal s Autority a potom jsem začal přečítat všechny ostatní série a mě to tak nějak naskákalo dohromady, jak ta časová linka funguje. Takže bejt tebou si to vyhledám na internetu, co začít číst jako první. Waflo dog, Dogeris, jaký je tvůj, nevím, neznám, netuším. Vo těch komín, jakému komiksovému padochovi bys nejvíc přál, aby mu ve vězení ve sprše spadlo mídlo? Tomu týpkovi, co chtěl vohoblovat Spidermana, když byl malý, myslím, že se jmenoval Sp být, nebo tak nějak. To je fuk, ale chtěl vohoblovat Spidermana. Matěj Hesek, koho považuješ za lepšího záporáka? Saurona nebo Voldemorta? Který z nich by byl větší problém pro naší zem? Tak koho považuješ za lepšího záporáka? Buď poloboha zla, nebo beznohýsího týpka, který nedokáže dobít střední školu. A kdo by byl větší problém pro naší zem? Hm, kdo asi? Polobůh čistého zla, nebo beznosí týpek, co nedokáže dobít střední školu? Zamyslete se nad tím sami. Děkuji. Povstalec tom, jaký máš názor na černé lidi. Nejhorší jsou ve tmě, protože Nevidíš, po případě je nasmíšené lidi, jako třeba Aziat a Černoch. Jo, Zambové, to se si myslel, že je mýtus, ale budíš. Uh, Ryuka se ptá, uh, nevím, a nejlepší superdinské zvíře Kosmo, který je z Marvelu, a je to Rusák. Nexus 49 se ptá, do kolika let chceš natáčet? Do 39. století. Jakého Pokémona bys nejradši sežral? Snorlaxe. Protože Snorlax celý den jenom leží, žere kaloricky těžkou stravu a má extrémní vrstvu tuku, což znamená, že jeho maso by muselo být mega, mega měkoučký a prostě mňa jako ty Wagyu krávy, to Kobe beef z Japonska, přesně takovýhle podle mě by byl Snorlax. Podívej se na Hunter Hunter. Hmm, jako mám ho otevřenýho už asi druhým týdnem na liště? Aha, těžko říct? Asi jo. Kde je tvůj nejoblíbenější CZSK youtuber kromě tebe? No, jeden z vás tří, buď povstalec, ty nebo pavou. Kdo z vás to je? Netuším, dejte si třeba kámen, nůžky, papír. Ondra Setet. Myslíš, že Invincible dostane někdy svoji vlastní hru? Kdo ví, dostal jí Darkness od Image Comics, proč by nemohl dostat Invincible? FM, zdraví, chtěl bych se zeptat, kdo je podle toho nejsilnější fiktivní postava. One uh, Above nebo Presence. Jiný fiktivní postavím jim nesahají ani pokotníky, za k tomu, jak absurdní je DC a Marvel kosmologie. Ale jedna odpověď. Někoho otec určitě. LOL. Dark Knight. Takže to vezmeme rychle. Urobíš někdy video o Midnighterovi. Pravděpodobně. Jaký tvůj názor na postavu Spawn? Je cool. Vidíš? To takový takové jednoslavné odpovědi. Ale jo, post, spawn je cool, bude video. Viděl jsi někdy Batman 2022, jak se ti páčil? Páčil se mi docela páčkově, byl super. Urobíš někdy video na spawn a track? Spawn určitě track ne, protože ten se dá odvodit od videí, co jsem udělal na Invincible, jak je mocný. Jaký je tvůj nejoblíbenější Wildstorm event, asi kub De Etat? Jaké jsou tvé nejoblíbenější postavy z Wildstormu? No, tak to je jednoduché. Apollo a Midnight, a jaké nejméně oblíbené postavy z Wildstormu? Shit. Roustatu, to je sračka pitoma, jak jsi se dostal k Wildstormu, protože Lenny z komiksových bublin měl rozhovor s zpěvákem Je uh, Jetim z Morčat na útěku a já miluju Morčata na útěku a s Jetim se setkáváme, když přijede poblíž k naší vesnici, takže když jsem zjistil, že můj oblíbený zpěvák čte Wildstorm, tak jsem se dostal k Wildstormu. Plánuješ ještě nějaké videa ze světa Wildstormu? Samozřejmě. To bych byl debil, kdyby ne. Tam je toho ještě tuny. Ghost Ninja, jaký jsou tvoji nejoblíbenější scénáristi, jaký vyloženě nenávidíš? Nejoblíbenější Edgar Wright, Tarantino a nenávidím je Adam Sandler. Počkat, on se ptal na scénáristy, ne režiséry. No a automaticky, když je někdo režisér, tak je to i scénárista, takže furt Edgar Wright a Tarantino. A které nenávidíš, jako prostě podle mě ten Sandler vytvořil Jack a takže nenávidím Sandlera. Mr. K, chybí ti tam dvě káčka, by the way. Jaká je tvoje oblíbená hra a proč ne Half-Life? Protože jsem Half-Life nikdy nehrál a nikdy ho hrát nebudu. Daniel Šedivý, jaký je tvůj nejoblíbenější film nebo seriál podle komiksu a která hra podle komiksu je tvůj nejoblíbenější? nejoblíbenější? film nebo seriál, to je Invincible a Boys a která hra podle komiksu, netuším, nehraju videohry skoro vůbec. Tendy, nevím, byl jsi někdy pivo z bojových sobů? Ne, Možná, možná, že jo, kdo, co vím. Karolína Andrová, seš někdy spokojený, co tvoříš za videa, nebo, co, nebo se potom cítíš mizerně, PS nic lepšího mě nenapadlo, ale abych řekl pravdu, Karolína, ty máš nějakou rozdvojenou osobnost, ty vole, oslovuješ se jak muž, ale směneš si Karolína Andrlova. Dnes na práci tak si pustím tvé video, abych se nějak zabal a poznal nové věci, které bych si nikdy nepřečetl. Toho si velmi cením. A nikdy jsem se necítil špatně po tom, co jsem vytvořil, když nepočítáme video o jak velká má prsa upírka z Resident Evil a kočkoholky. Kočkolky by mě nevadily, kdyby ovšem neměli takovou pozornost, jako mají a lidi potom nespamovali do chatu, když se někde objevím. A kdy bude další? video na kočkolky? Nikdy! Nikdy už nebude! Byl to apríl, kurva drát! Ah, pardon, jdeme dál. Mini pitko, kterému komiksu by si prijal, aby měl film nebo seriál? Grevel. Definitivně Grevel. Pro ty, co nevíte, udělal jsem na něj dřív video. A nebo ta... Um... I Hate Fairyland, to by bylo ještě lepší jako kreslený v seriál. Lego Master CZ, uh, l, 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 tak rychle na to. Bl, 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 bl. Líbil se ti komik Pit vs. Hulk? Nic moc, prostě jedno hubka, kde se mlátí do držky. Jaké je tvoje nejoblíbenější smrt v boji z první série a proč? Translucent, jak mu vybuchne v prdelice Čtyřka, 4 Kdo je podle tebe vyhrál Taskmaster z komiksu nebo Soldier Boy z komiksu? Taskmaster z komiksu by ho rozmlátil, jak nic, vole. Soldier Boy v komiksech je sračka. Chtěl by si přečíst komik, z The Pit boje s kondomenem, s kombomenem, sorry. Já jo. Hmm ani ne, kombomen mi vyhrá bez problému. Chtěl bys vidět, jak Homelander boje s Omnimenem? Ne, nechtěl, protože Omnimen by ho rozcáknul jak nic. Futumat. Kdyby, že dostaneš nějaké užitečné schopnosti, pomáhal by si nevinný občan nebo zabával a robil zle. Já bych som asi střílel raz čas, pomáhal a občas, urobil prdel například z policajtů. OK, tak tady máme anarchokapitalistu, nebo jak se tomu říká těm lidem, co nemají radí policii. Já bych uh, udělal to, co říkal Stanley. Jakož to první věc, kterou bych se snažil vymyslet je, jak bych díky tomu nahrabal co nejvíc prachu, Ale aby mě zároveň nechytili. To je všechno. Antiv.cz, které video tě bavilo dělat nejvíce? Mě nebaví stříhat, namlouvat a nic takového baví mě jenom výzkum a nejvíc mě bavil výzkum definitivně na Requiem protože to je tak obsáhlý masivní svět, já jsem to ani nečekal a bylo to fakt mega zábava. Ondrej, na to jsem odpovídal v minulém ASKu, nemáš zač. Dort spravedlnosti, políbil by si Xenomorfa nebo Predátora? Predátora, jednoduchý, protože Predátoři jsou inteligentní humanoidé a teoreticky za to by se s nima možná dalo nějak domluvit, Zatímcož Xenomorfové jednají na základě instinktu a jejich jediný instinkt je zabít, zabít, zabít. Takže spíš predátor. Porazil by Maxi Pesfík Alzáka, ano, porazil, sežral, zmasakroval, zakopal, pochcal hrob. Doporučil bys mi nějaký komiks na zahnání nudy? Invincible. Ty vole, proč bych tě měl doporučovat? Prostě se podívej na nějakými videa a vyber si jedno z těch videí, který ti přijde nejzajímavější a podle toho si ten komiks přečti. Když na záda kočky přilepím na zmazaný chleba, schodím jí z výšky, kterou by přežila, spadla by kočka na všechny čtyři do brdele. Ne, ne, jdi do prdele s debilní otázku. Pavouk 42 se ptá, kdy plánuješ si tu zveřejnit, že si zakladající člen českého KKK a že mě chcete společně s povstalcem dostat. Ty jsi takovej zmrt, no to jsem chtěl oznámit až za půl roku, jenže ne, ty to musíš vyblit, takže zítra se těž, protože zítra na tebe vyrazíme sloučema a vidlema. Ivan Nohil, na to jsem odpovídal v noha komentářích neudělám, protože už není o čem. Všechno, co jsem mohl pokrýt, jsem pokryl. Jakub Mikulenka, můj cíl je napsat co nejvíce otázek mě napadne, takže to dopadlo nějak takhle. Tyhle otázky jsem psal cc a jednu hoďku. Co to kurva je? OK, vybereme si náhodnou. Tak třeba, třeba číslo tady je gay políbit holky pro žilibáš někoho, kdo má rád Dix? No a koho pak máš jinýho líbat, vole, psa? Mickey se ptá, je podle mě silnější Superman? Ano, Superman, tečka. Salem se ptá, jaký je to spát u Old Jernona v posteli? No, není to tak dobrý, jako spát u něj na záchodě, takhle bych to popsal. Chuchvalec strom, kterému musíte dát odběr, kdyby si mohl koupit šlapku, jaká by to byla černá, žlutá nebo bílá či šmoulinka. Já už jsem tak zoufalý, že by jedno, jestli bude zelená, oranžová, mně stačí, když bude mít srdeční tep a bude dýchat a to jako je, jsou podmínky, které jsem ochoten jako přehlédnout. <laughs> Prdele. Venom 2. Ne, styď se za to, jak si napsal tuhle stupidní otázku. Styď se. Nejméně oblíbená postava z komiksu. Na, tom se od, na to jsem odpovídal Radku. Jo, ZF se ptá. Čau, chtěl bych se zeptat, jestli zajímáš Stargate lore. Jestli ano, chtěl bych si někdy udělat video ohledně Stargate. Nope. Dřív možná jo, ale teďka už se o to vůbec nezajímám. Už se ani nepamatuju přesně, o co tam šlo, ale byl to zajímavý seroš. Lord Toxin 757 se ptá: Jsi holka nebo kluk? Jsem zklamání pro svou rodinu. Jaké anime nemáš rád? Drtiu většinu, co jsem vlastně viděl. Máš mě rád? Nevím, kdo jsi, nevím, co děláš. Můžeš být sériový vrah, násilník a pedofil, anebo můžeš být lepší než matka Teresa? to já vědět nemůžu. Ondřej Blatoň se ptá, jaký je nejsilnější superhrdina z komiksů. Fyzicky? Asi Superman. Odkud si stahuješ komiksy? Viewcomics.to je to teďka. Prostě Viewcomics. Lukáš Kukuk se ptá, co si myslíš, že se budí s Omnimenem? Hádám, že myslí v seriálu. To samé, co se děje v komiksech. Doufejme, protože komiksy jsou výborný a podle nich by se měl seriál řídit. Dominik Skvarla se ptá, nejoblíbenější postal z Boys, odpověděl jsem před chvilkou. Kdyby jsi měl za 2,5 milionu korun někoho zbít bez následků, kdo by to byl? Kurva, mám celý seznam lidí, který bych dokopal do sraček zadarmo a s radostí. 2,5 milionu korun, to je jen třešnička na dortu. Mohl bys mi doporučit nějaký horor Sinistr. Ten mým s Adolfem Milimánem si vytvořil ty, nebo jsi někdy našel. Všechny mýmy, co si tvořím na Trashman Trash Posting, tvořím sám. A nakonec ta nejdůležitější otázka na sedě. jaký máš názor ohledně ananasu na pice? Jednoduchý je to jedno. Jo? Je jedno, co si dáváte na jídlo. Je to jedno, dokud to není nelegální, podle mě. Dávejte si na pizzu skurvený broskve nebo mandarinky, protože já vám řeknu něco. Co se odpornosti týče, ananas na pice, to je na úplném dně vzhledem k tomu, že na světě existují zárodky kachen, který se pojídají ve vařeném vejci, nebo virgin boy egg, což jsou vejce vařený ve chcankách malých dětí. Klidně si to najděte. Takže ananas na pice v pohodě oproti tomu, co se žere napříč světem. Smažený tarantule a další hovadiny. Prosím, raději budu žrát vole každý den ananas na pice, než byste do mě nadspali tarantuly nebo vejce vařený ve chcankách. Mikuláš Kubelka, jaký byl první komik, který jsi sčetl? tedy pokud si to pamatuješ? Hmm, to byl asi nějaký Hulk nebo Thor, pravděpodobně. Kuberec Slon slonce ptá, o cože neřekneš, dejte odběr povstalcovi. Ne, neřeknu to. Vypípám to. Kumpuku kobrbrbrdufum. Ojel si aj mámu od Petra? Samozřejmě, kolik máš nohou? Dvě. Jsi, bohužel. Tomáš Hubčík se ptá, aký je podle tebe nejlepší, nejhorší komiksový film? Pokud si to někdo opýtal, nejlepší plus. Endgame. A nejhorší, já jsem moc těch superhrdinských bizárů neviděl, ale z toho, co se mi líbilo nejmíň, asi ta Catwoman. To byla hrozná sračka. A to jsem ani nedokoukal, já jsem viděl asi 25 minut a prostě jsem se na to vysral. Deku 49 se tak, kde je lepší, Doktor Strange nebo Doktor Fate? Doktor Strange je lepší, kde je mocnější, to je a už moc těžká otázka. Ale pro mě je lepší Doktor Strange. Flixik se ptá, jaký Spiderman je podle tebe nejlepší, Toby Maguire. Frank Šusta se ptá, proč proč máš na profilovce zrovna Devita. Na to jsem odpovídal. Fred Weasley, snídáš mléko s lupínky nebo lupínky s mlékem? Nesnídám a lupínky s ničím, prostě sežeru chleba s vysočinou, to je všechno. Higero se ptá, natočíš jsou Maxi Pesfík versus Hulk nebo Škopková ze Slunce Seno versus Hulk? Ty pičo vole, video na nějaký Slunce Seno by nebylo špatný, ale na neštěstí Hulk by asi vyhrál, bohužel. Přistěhovalec dron se ptá, máš rád Star Wars? A máš rád mě? Star Wars mít rád je těžký, hlavně po Kenobim. A mám rád tebe? Mám tě rád. Angelo Blue odpovídá jako samotný gigačet. Ne. Nebo jo, ukaž kočku. Já odpověděl video kočko, je fotka obou kocorů, které mám doma. Ale on chce víc. OK, tak tady máš mých koček, doufám, že jsi spokojený. Každopádně doufám, že jste rádi, že jsem vám odpověděl na vaše otázky, dokonce na všechny otázky, což jsem nečekal, že udělám. Tedy vlastně, sorry. Odpověděl jsem na všechny otázky, kromě tohohle z toho absolutního šílence, který napsal 60 otázek. Kristova noho. Na to odpovím samozřejmě písemně, protože kdybych na to měl odpovídat ústně, tak bych se zbláznil, rozmátil si hlavu o topení a skočil z okna. Ježiši Kriste, ty jsi, ty jsi cvok Jakube Mikulenko. Ale i tak, doufám, že se vám a sklíbil? Dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Já se loučím a čau.